Nevšední zážitek jen několikrát do roka, a to při významných dnech a státních svátcích, se nabízí omezené skupince pozorovatelů přímo na Bílé věži v Hradci Králové. Zvonici tady rozpohybují třetí největší zvon v republice a omezená skupinka zájemců tak má možnost být svědkem okamžiku, kdy se zvon Augustine rozezní do širokého okolí. Naposledy to bylo na státní svátek 17. listopadu. Omezená skupinka lidí vystoupila ke zvonu, kde si poslechla odborný výklad. Tak zvon Augustin je jeden z nejstarších zvonů, které máme v Čechách, z těch velikých, myslím. A je to zvon, který je fakticky nejdéle používaným zvonem. Zvoní se na něj už víc než 500 let. Byl slit z roku 1509 Ondřejem Žáčkem, hradeckým zvonařem a konvářem. Zvon Augustin váží kolem 8 tun. V novodobé historii v roce 1968 zvon utichl, a to na dlouhých 40 let. Až v lednu 2008 se opět rozezněl. A zní u příležitosti významných událostí dodnes. Skupinka návštěvníků se po odborném výkladu rozestoupila a zvonici přistoupili k rozpohybování zvonu. Zvuk zvonu Augustin je velmi barevný. Zvon je naladěn na C1, čili ten nárazový tón je C1. Ale jak jste si zaslechli určitě a všimli jste si, tak je to nejen tento tón, ale je tam řada harmonických tónů s tím. A ten zvuk je velmi příjemný a barevný. A překvapivě není nějak jaksi dráždivý pro ucho posluchače, i když je v nejbližší blízkosti toho zvonu. Takže se tomu našemu dávnému zvonaři Ondřeji Žáčkovi mimořádně povedl. Nejdůležitější je, že pracujeme s velmi drahou a cennou historickou památkou a tudíž se musí zvonit jaksi s citem a tak, aby se ten zvon zachoval pro budoucí generace a tím zvoněním se nepoškozoval. Zvon Augustin zvoní podle ročního zvonového řádu, který každý rok schvaluje Rada města Hradce Králové. Zvon je vyzdoben na východní straně dvouocasým lvem a na západní straně orlicí. Další zvonění se uskuteční 24. prosince 2022.